Slečna Lenka Tranová je zástupkyní společnosti Gerda Slovakia. Lenko, hezký den. Hezký den, vám přeju. Lenko, vy tady máte takový zajímavý přístroj, co to je? Je to venkovní klimatizační jednotka. A co to všechno umí, co to dělá? Osvěžuje to vzduch, zvlhčuje ho a vlastně je to nepostradatelný pomocník v létě. Kde všude se dá, Lenko, použít? Máme dvě varianty. První varianta je hurikán, který je pro komerční účely. Dá se použít v různých hotelech a restauracích. A další varianta je vlastně tajfun, který je vyloženě pro domácnost. Takže třeba ten hurikán se dá použít i v nějaké továrně nebo průmyslové hale, kde potřebuji zvlhčit ovzduší. Přesně tak. A kde všude to mohu použít, doma nebo třeba na zahradě? Na verandě, na zahradě, jak se vám bude líbit. Tak výhoda je určitě i to, že mám mobilní podvoze. Samozřejmě, má to tady kolečka a můžete s tím vlastně cestovat kamkoliv. Jak se to ovládá, Lenko? Tak tady máte vlastně regulaci vody, jak vidíte. Ano, teď je vidět. Jak se přidala, tak z toho jde krásný proud, takové hezké mlhy. No a co ty dva červené spínače tady? Tak tímto se vypíná ventilátor a tím druhým voda. Takže vlastně, když vypnu vodu, tak z toho mám normální ventilátor. Ano, přesně tak. A nahoře ten regulátor? Je to vlastně regulátor té ventilace. Takže regulátor rychlosti. Jak dlouho mi vydrží ten zásobník té vody? Záleží na venkovní teplotě a vydrží to tak 10 až 14 hodin. Tak to je na hodně dlouhou party. Každého dnes asi zajímá, jaká je spotřeba elektrické energie. Při maximálním výkonu je tato spotřeba 250 W. Tak to je vlastně normální žárovka asi. Lenko, já nevím jak vy, ale já tady cítím nějaké blinky. Můžete se tam vlastně přidat i esence do toho, anebo také repelent proti hmyzům, což je vlastně další z výhod tohoto ventilátoru. Tak já myslím, že repelent proti komárům třeba, tak to určitě potěší, ano, a ta levandule krásně voní. Lenko, když si budu chtít tento ventilátor objednat, kde najdu bližší informace? Na našich webových stránkách www.rott.sk, tam vlastně najdete veškeré informace. Lenko, a když budu chtít ten úžasný ventilátor, tak pošlete mi ho na dobírku třeba? Ano, po celé České republice kurýrní službou PPL. Tak já vám děkuji za rozhovor a přeju vám krásné, vlhké, vonavé ovzduší. Moc vám děkuji, vám taky.